Dneska se posadíme na zadní sedačky téhle Audi A8 v Longu, provezeme se z pohledu pasažéra a taky se řekneme, jak tohle auto zvládlo ztratit přes 2 miliony korun na hodnotě během pár let. V minulém videu jsme si řekli, proč jsem si vlastně koupil A8 a jak hrozně pohodlný auto to je. No a dneska se podíváme na ten druhý důvod a to jsou zadní sedačky. Pro mě bylo tohle auto v Longu nutnost, protože jsem si říkal, že budu dost často využívat i pozici pasažéra a i pozici vzadu. Tenhle rok nás čeká hodně práce, kvůli který budeme muset jezdit po celých Čechách a po celé Evropě. Budou to celkem dlouhé trasy a většinu času budeme jezdit ve třech až ve čtyřech lidech. Proto mi přišla ideální konfigurace toho auta taková, jaká je, a to dvě rozdělené sedačky vzadu. K tomu se ale dostaneme o něco později. Samozřejmě nechával jsem se dřív vozit i v mém předchozím daily, což byla tahle Audi A6. Byl to 2-litrový diesel, který jsem předtím měl jako daily, občas jsem se v tom nechal vozit, ale tohle auto primárně chcete řídit. No a vzhledem k tomu, že to teď budu přepisovat a řešit povinný ručení, tak s tím nám pomůže náš nový partner tohoto kanálu, kterým je Srovnejto.cz. Pojďme si sednout dovnitř a zjistíme, jakou dostaneme nabídku. Srovnejto.cz je nezávislá platforma, která ti pomůže najít ty nejvýhodnější nabídky pojištění. Ty nejlepší nabídky si můžeš prohlédnout a zároveň porovnat na jednom místě. Stačí ti doslova pár kliknutí. Zadáš SPZ a Srovnejto.cz za tebe vyplní všechny údaje o vozidle. Do pár minut máš tak krásně všechno před sebou a online si klidně sjednáš i celý pojištění. Vybírat můžeš z té nejširší nabídky na trhu, která má vždycky nejaktuálnější cenovky. Srovnejto.cz navíc garantuje tu nejnižší cenu v dané kategorii pojištění. Díky tomu ušetříš a můžeš si platbu rozdělit do několika splátek. Pokud si sjednáš povinné ručení nebo havarijní pojištění a zaplatíš to do konce května, automaticky se tak zařadíš do soutěže o novou Škodu Kodiaq a spoustu dalších cen. Možná se tak právě ty svezeš v úplně novém SUV. Pokud tě zajímá víc informací, všechno je dole v popisu videa. A my jdeme sednout na zadní sedačky. Samozřejmě má to soft close. A to, co mě baví, je, že to vlastně nemá úplně standardní kliky, ale jsou elektronický. Takže já, když za to takhle vezmu, tak ty dveře se vlastně automaticky vyndají. Je tady samozřejmě kvůli bezpečnosti, že tu kliku můžete vzít úplně a fyzicky vám to otevře manuálně, ale většinu času to dělat nemusíte. Tak jo. Připoutáme se a jdeme se podívat na to, co všechno nás tady na zadních sedačkách čeká a taky si projdeme, kolik tohle auto stálo nový. Budete překvapený? Dost podobně jako já. Nebo aspoň tomu věřím. Fajn, můžeme vyrazit. Můžete si všimnout, že vlastně na dveřích tady máme... A tady je taky storage systém vzadu, to jsem vůbec nevěděl. Tady je úplně stejný storage, jako je vepředu, to jsem vůbec nevěděl. Ale máme tady 4 ovladače oken. Není to, že bychom mohli ovládat přední okna, protože z jakého důvodu bychom potřebovali ovládat přední okna. Ale když tady vezmeme pravý okno, tak vlastně to dělá, že první sundání dá dolů roletku a když ten stejný čudlík, no to tlačítko použijeme znovu, tak to sundá okýnko, klasicky, jo, ale my chceme mít zaroletkováno, takže si to samozřejmě zase zaděláme. Potom tady máme další dvě tlačítka. Levý tlačítko dělá úplně to stejný, akorát u spolujezdce, takže to bych tobě mohl stáhnout okýnko. Chci stáhnout okýnko? Stáhneme okýnko. Dobře. Stáhnu ti roletku. Ne, rozmyslel jsem si to, chci dát zpátky. Mně se líbí, jak to zajede do toho a zavře se to, koukej na to. Jo, to je fakt. Ten detail prostě. Jo? A žádná roletka neexistuje. Na A6 jsem měl taky roletky, ale jsou manuální, musíš se tam takhle dát. Tady to není tak manuální. To je fajn. Potom tady máme další dvě tlačítka v druhé řadě. To jedno z nich sundává vlastně vepředu střešní okno, což my udělat nemůžeme, protože tam je na přístavce kamera a nejspíš by nám to tu kameru schodilo. Ale to druhý udělat můžeme a to je tady střešní okno přímo nad náma. Takže když bychom si chtěli stáhnout roletku nad náma, tak můžeme tady tím tlačítkem. No a pak tady máme ještě třetí roletkový tlačítko, který stáhne roletku, která je
přímo za náma, ale nemusíme tady asi stahovat a roztahovat všechny doletky. Ale jsem fascinovaný tím, kolik jich tady je. Dobře, když už si tu cestu chceme udělat hezkou, tak tahle Audi má konfiguraci individuálních zadních sedadel. Oni by podle všeho měly být totiž tři takový větší rozdíly na zadních sedačkách. Buď máte normální zadní sedačky, což znamená, že máte klasický středový panel, který můžete dát nahoru a máte tady tři sedadla, nebo máte tuhle konfiguraci, kde máte vlastně dvě individuálně ovládané zadní sedačky, což vidíme přímo tady, protože si přes tlačítka dokážu posouvat svůj sedák, zaklánět se, předklánět se a tak dále. A nebo máte tu konfiguraci, kterou jsem chtěl jako ze všeho nejvíc, bohužel jsem ji nepodařil sehnat, a to je, že máte pevný středový tunel a nemáte vůbec žádný středový místo, což je podle mě absolutně skvělý, když nechcete nikoho vozit ve středu, protože v tom autě nechcete nikoho vozit ve středu. No a samozřejmě na to tady máme předdefinovaný, nejenom, že si můžete uložit vaši oblíbenou pozici dozadu, jo, což jsem ještě nikdy neviděl, že by bylo prostě paměť zadních sedadel, ale máme tady tlačítko v sedě, což je základní sedací pozice, a potom tlačítko v leže, který když zmáčknu, tak mě to dá do téhle nádherný relaxační pozice, ve které můžu odpočívat. A nejlepší na tom je, že když bych teď otevřel dveře, tak mě to automaticky vrátí do sedící pozice, aby se mi příjemně vystupovalo. A to si myslím, že je naprostá fantazie. By the way, věděli jste, že si můžete v Audi nakonfigurovat tady ten kus plastu za 7 500? A kdybyste se ptali, k čemu je tenhle kus plastu, tak je to k tomu, že když ho takhle rozděláte, tady to spojíte, pouze za 7 500, kdyby vás to zajímalo. Tak, když to takhle cvaknem a dáme si to na nohy, tak ve chvíli, kdy máte ležící pozici, tak nemáte vaše chodidla takhle, ale máte trochu naklopený. A to je pohodlnější. Každopádně přesuneme se teda k tomu střednímu panelu, na kterém můžeme ovládat fakt ranec věcí. Nejenom, že tady můžeme ovládat naší sedačku, jak mojí, tak tady sedačku, na který sedí Jiří. Ale já ze své pozice můžu ovládat i sedačku předního spolujezdce. Zmáčknu červený tlačítko a potom můžu přední sedačku absolutně dostat pryč, abych si tady vyloženě mohl natáhnout nohy dle libosti. No, tak tohle je fantazie. Nabrali jsme dalšího pasažéra a já bych tě jenom poprosil, jestli můžeš natočit moje nohy. Já jsem natažený, schválně si to dám do té ležící pozice, jestli bude pohodlný ležet. Tohle je pecka. Takže ve čtyřech lidech to je fakt komfortní auto. Nevýhoda je, že Tomáš si v tuhle chvíli může zapnout masážní sedačky a já ne. Vzadu máme nastavení sedaček, máme tady výhřev, ale bohužel masáže tady nejsou. Všechny tyhle věci se dají ovládat přes středový panel, což je taky příplatková výbava, kde máme nastavení rádia, médií, televize, můžete tady prostě odsud měnit písničky, ovládat televizi, nastavovat zvuk, můžete nastavovat ambientní osvětlení, protože tohle auto má moc pěkný ambientní osvětlení, má tady ledkový pásky v podstatě skoro všude a je to moc hezký. No a z nějakého důvodu, ok, nevím proč, můžete tuhle věc, která vypadá jako telefon, si vyndat. Já nevím, jak nad tím inženýři v Audi uvažovali, co jako tady lidi vzadu dělají samozřejmě, ale je to samozřejmě příjemnější, že si to můžete vyndat a ovládat si to jako v ruce, protože proč byste to ovládali na středový konzoli, když to můžete dělat tady. Ale vidíme tady zapínání sedaček, nastavování klimatizace, individuální vlastně nastavení sedadel, takže taky tady samozřejmě můžeme vyvážit klimatizace sedadel, i když ty sedadla nemají klimatizaci, tak si ji můžeme vyvážit z nějakého důvodu. Můžeme si tady nastavit, jak nás to má obepínat, vlastně úplně stejně tak, jako jsme to řešili vepředu, tak to můžeme udělat i vzadu, když bychom chtěli být třeba trochu víc předkloněný, že byste chtěli být opřený na telefonu, tak aby jenom tahle horní část byla víc předkloněná, tak můžete. Prostě jako můžete, proč ne? Jo, můžeme se tady rozsvicovat a samozřejmě i přes ten tablet můžeme ovládat rolety. Takže když bych chtěl dát třeba tuhle roletu do zasunutý pozice, tak můžu prostě, no. A samozřejmě je to chytrý, je tady nabíječka, tady máme zároveň sloty, takže když to do toho vložíme zpátky, tak to cvakne
a náš tablet, kterým ovládáme auto, se nám krásně nabíjí. Kdybyste se na sebe chtěli podívat a nechtěli byste používat telefon, tak tady máme zrcátko, které je přímo před náma. Je zde. Můžeme ho namířit na sebe, můžeme se učesat, anebo se na sebe jenom koukat. Můžeme do sebe být zahleděný, protože lidi, co si kupujou tyhle auta, asi jsou do sebe zahleděný. Protože tady mají zrcátko. V základní výbavě, to není příplatek. V základu máš V8 Long zrcátko, i vzadu. Takže můžeš vidět, že jsi fakt cool, anebo že jsi fakt po opici a stydíš se na sebe i podívat, tak si ho zase zacvakneš a můžeš se nechat šoférovat. Co tady máme dál, co je velmi důležitá věc, je lednice, bráško. Máme tady ledničku a já bych tě chtěl pohostit. Máme tady pochoutkový salátek, protože už mám auto s lednicí, tak se musíme chovat jako lidi, co mají lednici. Tomáši, nabídneš si? Vem si tady rohlíček. Dáš mi jak jeden? Dík. Tak jo, tak na, zaboř se do toho. Aha. No, neboj se toho. Takže když jdete na dlouhou cestu, chcete se najíst, si normálně koupíte pochoutkáč. Ta lednice má totiž 2 stupně chlazení. Na klasický víno a na vintage šampaňský, kdy to chladí trochu víc. Já mám na svůj pochoutkový salát radši, když je ochlazený víc, ale záleží na preferenci. Jako máte. Lednici si můžete udělat ve 2 konfiguracích. Jedna z nich je tahle, kde máte místo pro 2 lahve šumivého vína. My tady máme Piper, šampaňský a Bohemku. Neptejte si, co to je za kombinace, ale nechtěl jsem je otevírat Piper na tohle video, protože ho nejspíš nebudeme dopíjet. Tak jsem si vzal Bohemku. Každopádně, ta konfigurace ledničky může být takhle, kde nad vínem nemáte nic, anebo tam můžete mít poličku na 2 sklenice, kterou tady nemáme, takže do toho můžete dát třeba ještě 2 až 3 lahve s vodou. Mě ale zajímá, jestli se do ledničky vejde 2-litrová petka bráníka. Takže, vyndáme. Je šampaňský, zkusíme tam dát braňase. Tomáši, zítra to prodáváme, dej to na inzerát. Nevejde se tam braník. Nevejde se tam braník. Proč to kupoval to? Já nevím, já jsem to myslel, že... To je zbytečný. Dobrý, tak hele, nebudeme to prostě schazovat moc brzo. Jo, třeba najdeme, vrátíme tam Šáňo, ukážeme si další problém s touto lednicí. Protože i když ta lednice je udělaná na 2 lahve, které samozřejmě můžou být alkoholický, můžou být nealkoholický, tak se tady naskytne jeden problém. Když já tady teď otevřu, samozřejmě víno, mohu poprosit o sklenici Tomáši? Děkuji. No, cupholdery tady máme, ty jsou přímo tady uprostřed, když je vysunem. A teď kontrolní otázka, dá se tam dát sklenice na víno a bude držet? No, jako dá se tam dát, ale že by držela se říct, nedá, dobře, tak budeme barbaři, Tomáši, můžete poprosit o normální sklenice. Děkuju. Ne! Jaký sklenice do toho pasujou? Dobře, sklenici si taky uklidíme. Otevřeme si teda ten sekt. Je! Yeah. Fajn, teď jsme si teda otevřeli láhev vína, nalili jsme si do sklenice, a kam to víno teď máš odložit? Chápeš to? Ty máš lednici na 2 lahve. Počkej, sem možná. No možná sem. Ale začíná to být příjemná cesta. Na zdraví. Dáš si Tomáši? No, tak dej si. Nabídni si, no jo. Teď bychom si mohli vytáhnout notebook a podívat se na konfiguraci tohohle auta, kde se dozvíme i cenu. No ale, co když máme vybitej notebook? To není problém, protože přímo tady máme 12V a 230V zásuvku. Takže si vyndáme hezky nabíječku. Píchneme to tam. No a teď se podíváme, jak se tomuhle autu podařilo ztratit přes 2 miliony korun na hodnotě po tom, co ujelo
něco málo přes 60 000 kilometrů. Otevřeli jsme si konfigurátor Audi a vím, tohle není úplně přesný, protože samozřejmě nějaká míra inflace, tohle auto je z roku 2018, takže dost pravděpodobně zdražovalo, ale budeme to brát orientačně, i kdyby tam byl rozdíl 10%, tak pořád to vychází přes 2 miliony rozdílu, což je naprosto šílený. Takže jsme si otevřeli konfigurátor Audi a já jsem podle paměti, co vím, že je tady v tom autě, zaklikával možnosti. A dneska se podíváme, kolik ty možnosti stojí. Takže máme to tady, Audi A8L, 50 TDI Quattro, 3-litrový diesel, 210 kW, což je 286 koní a 8-stupňová automatická převodovka. Nebudu vám říkat tu celkovou cenu, zatím to se nechte překvapit. Venkovní lakování, šedá Vesuv 43 800 Kč, to ještě není tak hrozný. Příplatek za 20-palcový kola už byl skoro za kilo. Za 93 tisíc korun. 230V zásuvka, kterou si teď nabíjíme, stojí 5200 korun. To si myslím, že je celkem férová cena. Adaptivní stěrače s integrovanými tryskami ostřikovačů. Ty stěrače mají vlastně funkci, že když jako stříkáte, tak to necáká z kapoty, ale teče to z těch ostřikovačů. A tady ta krásná věc stojí 13 600 korun. Protože proč byste chtěli ty dva hnusné cvočky, které už jsou teď stejně schované pod kapotou, když můžete mít tohle. Asistent nočního vidění. To, že můžete v noci vidět zvěř nebo lidi, ono z toho občas prolíná, tak stojí 69 400. Nevím, jestli to je dobře utracený 69 400, protože s tím předchozím majitel podle mě srazil nějaký kus zvířete, takže mu to stejně asi moc nepomohlo, ale tak nebudeme soudit, kdo se má, abych soudil. Chladicí box. 33 200 korun. To si myslím, že je ale dobrá cena. Snížit to prostor v pufru, ale tohle za to stojí. Nedáš tam bráníka. Když se tím tak uvažuji, já jsem možná dal 33 000 za velkou Samsung lednici, co mám doma. Tady do toho dáš dvě láhve. Doma bych do nich dal třeba 200, podle mě. Audi Virtual Cockpit Plus 4,5 tisíce. Nejdražší věc, která tady je, je podle mě Bang & Olufsen Advanced Sound System, který stojí 195 700. Za tyhle reproduktory, které jsou stříbrný a mají výjížděcí disky vepředu, dáte 200 000 korun. Centrální řídící jednotka s rádiovým přijímačem, to je tahle věc uprostřed, ten display, ten stojí 14 800. Digitální Matrix LED světlomety 54 800. Digitální příjem televize 45 000, DVD přehrávač 4600, dvojitá akustická skla 20 800, to je povinný příplatek, pokud si dáte zatmavený skla. Protože když chcete zatmavený skla, tak musíte dát akustický skla. A zatmavený skla stojí, mám pocit, asi 15 000, těm se asi dostaneme. Dynamické řízení všech kol, to, že se všechny kola můžou natáčet, 58 800, exteriérový paket S-Line, to nevím, jestli má tohle auto, ale donutilo mě to tam dát, takže to je 58 700, interiérové čtecí Matrix LED lampičky. Oni tady jako normálně nejsou, nebo? Tohle jsou 7600. Komfortní středová loketní opěrka, to, že se rozdělí na dvě půlky, takže vám vlastně dovnitř udělají díru, 6400. Komfortní tvarovaná sedadla vepředu, 66 000 korun. Multifunkční vyhřívaný volant, 7300. Odvětrávání sedadel a masážní funkce, 48 200. Paket ambientního ovzduší, na to bych úplně zapomněl. Martine, můžeš mi prosím zapnout ionizaci vzduchu a zesílit intenzitu parfému? Tohle auto má na výběr ze dvou parfémů. Nyní máme nastavenou zimní vůni, která je taková jako těžší, na léto tam je víc jako fresh vůně. Problém je, že když vám dojde, tak musíte do servisu a tam vám ji podle mě za nějakou lidovou cenu vymění. Každopádně ambientní ovzduší stojí 16 600 a neobsahuje podle mě ty parfémy, ale jenom to, že tam můžete dát ty parfémy. Paket samostatných zadních sedadel, to je velmi dobrá věc, to je přesně tady to, že můžeme nastavovat ty sedačky. Tomáši, kolik bys řekl, že stojí paket samostatných zadních sedadel? Pajdu. 111 000 rovných. 111 000 rovných. Prosím. Ano, ano. Za 111 si koupíš Fabii, vole. No to ne. Koupíš si půlku Dacia Sandero. Paket zavazadlového prostoru, je to takový ten fishnet, který tam rozprostřete, aby vám nelítaly kufry, stojí krásných 4900. Panoramatické střešní okno 52 900. Dražší věc, a to si myslím, že se zrovna vyplatí. Prvky interiérové výbavy v jemné kůži 22 800. Servomechanické dovídání dveří 20 500, to bych čekal víc. Tažné zařízení za 40 000 korun, a zase zajede.
vyhřívání loketních opěrek vpředu. Oni to mají šikovně rozdělený. Aby to bylo tak, jakože jo, tak to rozdělení stojí 6. Ale když to chceš vyhřívat, to stojí 11 800. Čalonění stropu v mikrovláknu, dynamika 64 800. Je to hrozně příjemný, je to... Počkej, já to chci dát svůj obličej. Ty vole, to je fakt dobrý. Proč tady z toho nejsou sedačky? Suma sumárum. Základní ceníková cena Audi A8L v tomhle dieselovém motoru je 2 839 900 korun. Design vyjde na 137 000 korun a výbava vyjde na 1 178 100 korun. Celková cena podle konfigurátoru aktuálního 4 155 000 korun 200. Takže já jsem za tohle auto dal plus minus 1 400 000 z DPH. A když bych si teď chtěl nakonfigurovat stejnou novou Audi A8L, tak si dám 4 155 000. Dejme tomu, že prostě nějaká inflace, mohlo se to zdražit třeba o 10%, ale i kdyby se to zdražilo o 10%, tak to je 400 000. Pořád by to nový teď stálo prostě třeba 3,7. Což je šílený. Nemě na tom přijde vtipný, že ta výbava v tom autě je v podstatě skoro stejně drahá, jako to, co jsem dal za to auto. Já si nedokážu představit, seriózně, pokud jste mi u prvního videa napsali, jaký auto je lepší deal, byl to vážně lepší deal i potom, co jste se podívali na tohle video, napište mi, co byste si koupili v nějakým podobným nájezdu, aby to mělo třeba do 100 000 km nájezd, co byste si koupili v takový cenový relaci. Na pohodlný cestování ve čtyřech lidech, že občas chcete řídit a občas se chcete vozit. No nic. Já vám velmi děkuji za sledování této relace. Jdu se dát do ležícího režimu. Tomáši, omlouvám se ti. Chtěl bych tady mít trošku prostoru, nebude ti to vadit? Ne, dobrý, takhle to pohodlnější. Jo? Uvidíme se zase příště. No a my teď jedeme bez zastávky až do Berlína. Čeká nás krásná 5-hodinová cesta. Tomáši, doufám, že to zvládneš. Mějte se, zdár!